Nedělní vojenská přehlídka k stému výročí České republiky, která proběhla na Evropské třídě, odstartovala příjezdem prezidenta republiky. Účastnili se jí tisíce vojáků, včetně aktivních záloh, policistů, strážníků, celníků a hasičů, a to i za místy vydatného deště. Já z toho mám velice dobrý pocit, protože ty dva roky plánování a příprav dny a týdny nácviků, i přesto, že teda dneska pršelo a neviděli jsme celou leteckou techniku, tak si myslím, že výsledek je vynikající a o to lepší, protože tady byly tisíce a tisíce lidí. Po Evropské třídě aktivně pochodovalo přes 2200 lidí. K vidění bylo přes 200 kusů vojenské i další speciální techniky. Letecká část byla kvůli nepříznivému počasí omezena. Přelet Gripenů byl pouze slyšet. Mezi pochodujícími jednotkami byly například pozemní jednotky vedené velitelem Josefem Kopeckým. Prošly také čestné jednotky Slovenska a 4 zemí, které se zasloužily o vznik našeho státu, tedy Francie, Británie, Itálie a Ameriky. Sledoval jsem už včera při generálce, kde tady byly stovky, možná tisíce lidí se podívat. A na závěr tleskali a o to lepší pocit z toho mám dneska, když tady skutečně byla spousta lidí a reakce lidí byla perfektní. A za Danami následuje pěttechnika 4. brigády. Návštěvníci se mohli seznámit s technickou výbavou naší armády. Představila se lehká i těžká technika. Především tanky T-72M4CZ a také pásové obrněné transportéry BVP-2. Dále projeli i kolové Pandury 2 a dělové houfnice Dana. Nechyběly ale ani jednotky a technika integrovaného záchranného systému a také městských strážníků. Můžeme převést 2 hlídky, včetně řidiče, to znamená 4 koně a 5 strážníků. Moc se nám přehlídka líbila, jsem opravdu ráda. Velký zážitek a který se asi jen tak nezopakuje. Přehlídka byla super až na to počasí. A je smola, že jsem četla, že před 10 roky to bylo to samé a že jsme neviděli hlavně letadla, ale jinak to bylo super a chodili krásně a úplně jsem je litovala v té zimě a v tom mokru. Bývalý tankista jsem, takže se mi to líbilo a moc pěkný. Přehlídku pak uzavřel přelet 3 bitevních vrtulníků MI-24, které vypustili dýmovnice v národních barvách. Přehlídka byla zatím největší v dějinách republiky. Jan Varga, Televize Praha.